Cześć, witajcie z tej strony Bartłomiej Król, karpiowy puchar. Znajdujemy się na Katlof Lake w Czechach, a ze mną jest Witek, który jest gospodarzem tego łowiska. Hi Witek, thank you for invite on Katlov Lake. Please tell what Katlof Lakes can offer to anglers. Thank you. Uh, I will be spoken in Czech. Uh, Rád was, wszystkich tutaj, witam was na Katlowie. pozval vás sem, protože vám můžeme nabídnout parádní ubytování v našich nových domcích, které jsou uspůsobené pro vaše rodiny, manželky, přítelkyně a děti. Samozřejmě vy jste rybáři, takže vám bych rád nabídnul naše dvě kaprová jezera, jezero Katlov a jezero Medenice. Na obou dvou vodách můžete nachytat kapry přes 30 kg, pokud rádi říte, nebo byste to chtěli vyzkoušet, máme tady i jezero Pohan, kde se nachází slunci i přes 80-90 kg. Takže přejte za námi a přejte si to vyzkoušet. I to vlastně Katlo Flake má do zaoferování dla vás.